lyžaři, my už točíme. Tak jo. Čau lyžaři, dneska lyžujeme v italské Arabě, která je součástí věhlasného lyžařského komplexu Dolomity Supersky. Araba se obecně vyznačuje poměrně sportovními sjezdovkami. Ty nejprudší se spouští z vrcholu Porta Vescovo, kde najdete síť červených sjezdovek, které jsou doplněné o dvě černé. My jsme zkusili černou pistu Fodomu, která byla tak prudká, že jsme ji dali radši na klasičku, až se nám za kočárem prášilo. Výhodou těchto svahů je jejich severní orientace, takže pisty vydrží dlouho tvrdé a panují tu regulární zimní podmínky. O něco mírnější svahy se spouští z Belvedere, tedy v části, která sousedí s Val di Fassou, a najdete tady i modrou, prostornou, širokou sjezdovku. Mně osobně jsou ale nejvíc sympatické sjezdovky směrem k Altabadi, kde je mojí nejoblíbenější červená Kerc. Ta se ze začátku pozvolně spouští, ale pak se zakroutí do několika esíčkovitých zatáček. Mírnou variantou je vedlejší modrá sjezdovka, odkud máte krásný výhled na Porta Vescovo. V této části najdete také nejprudší sjezdovku Araby. Jde o sjezdovku Burz, která je právoplatně přezdívaná jako střecha Araby. Ale než se na ní spustíte, občerstvěte se ve stejnojmenné hospůdce Burz a pokud chcete z lokální kuchyně od všeho trochu, dejte si Piatto Burz. Pokud už jednou navštívíte Arabu, nemůžete vynechat slavnou marmoládu. Ideálně se sem vydejte hned z rána a vychutnejte si krásný výhled z Punta Rocky. Tady máte Dolomity jako na dlani. Pokud nechcete mít na dlani celé Dolomity, ale jenom samostatně marmoládu, užijte si výhled na ní z Porta Vescovo. Tady to můžete spojit s výbornou gastronomií bistra Viel dal Pan. Tady máte terásku s výhledem, sluníčko a k tomu klidně tatarák z jelena. Ještě nějaký důvod, proč do Araby?